Jsme v Pardubickém kraji a navštívili jsme našeho spokojeného zákazníka, si troufám říct, a má kotel Werner A302. Jak dlouho ho máte? Teprve 2 měsíce. 2 měsíce. A jak vás napadlo tento typ kotle? Má ho můj syn, ten s tím začal, má ho zhruba 5 roků a je s tím spokojenost, takže jsme přešli na tohle, jednak z tohohle důvodu, jednak z důvodu toho, že jsme měli dřevokotel a to je hodně práce okolo. No, takže musíme trošičku ubrat z práce a tenhle kotel nám to vynahradí. Tudíž znamená to, že už nechodíte každý den ke kotli? Nemusíte? Chodím ze zvyku, ale v podstatě stačí jednou za týden a je to v pořádku. To dřevo byla větší dřina než teď, že vlastně teď už jako je to i pohodlí? Určitě. Chci se zeptat, jak jste spokojený se servisem a komunikací s firmou Werner? S firmou Werner komunikujeme běžně, telefonem. Když je potřeba, tak přijede třeba i v noci, když jsme začínali, tak skutečně 9 hodin přijela a dali jsme to do pořádku. Takže není problém. Toto je vlastně silo. Jak dlouho vám vydrží? Více jak měsíc. A vytápíte jak velkou jednotku? Jako... V baráku máme 3 bytové jednotky, takže to všechno vytápíme tímhle. A začínáte teďka na podzim? A nějaký jako čištění, servis a tohle vydrží až do jara, nebo? No tak to čištění se musí dělat průběžně, zhruba jednou za ten týden, že odnese se popel, něco se vyčistí a pak co se týče servisu nebo nějakých oprav, tak uvidíme. Až po zimě. Ale je to praktičtější než na to dřevo, kde jste musel každý týden. Určitě. Z toho dřeva bylo jako popel a bylo to v podstatě v celém baráku a tadyhle to se dá udržet. Co vám to přineslo? Určitě pohodlí a nemáme starosti. Tak já vám moc děkuju. Není zač. A jaké máte zkušenosti vy s firmou Werner? Napište nám.